Příjemné chvíle u monitoru a obrazovek internetového vysílání Cesty k sobě. Mým dnešním hostem je Martinka Smíšková. Dobrý den, zdravím všechny i vás. Taková vzácná australská květinka. Skoro. A kromě toho, že si budeme povídat o esencích z australských květin, tak si budeme povídat o tetě. Theta Healing je to metoda, kterou používám a také vyučuji. Já jsem si teď všiml, že je tam nějaká akce za 980 korun online. To jsem zrovna stáhla nebo stahuji, ještě to není dokončený tenhle ten program, ale začíná v pondělí. A je to 21-denní očistný program, kdy denně se propojujeme s energií bezpodmínečné lásky, jdeme do meditace pomocí právě této modality Theta Healing. A každý den mi byl vlastně ukazován nějaký květ, nějaká emoce, buď s tím propojená, nebo i orgán v těle, který se vlastně během té meditace bude čistit. Jo, bylo to velmi spontánní, protože jsem to začala stahovat, je to nějakých 5-6 dní, ale chodilo to tak intenzivně, že jsem si řekla, dobře, tak je ten správný čas a prostor, je to vlastně doba i jarní očisty, kdy se to má zpřístupnit účastníkům, aby jsme mohli odhodit to, co nám již neslouží. A to se nedá stáhnout z internetu, že to se stahuje odinut? No, to já stahuju z takové, bych to řekla, ano, přesně tak, z energie bezpodmínečné lásky. Takže jsme trošku přeskočili. Co je nového ohledně australských květových esencí? Jan White, objevitel, tady byl loni a vlastně co je úplná novinka, tak přivezl nový květ, protože dlouho nevyráběl žádnou novou esenci. A po několika opravdu 10, možná ještě více let vyrobil opět esenci ze stromu, která se jmenuje Calophyllum. A ta esence hlavně řeší, aby jsme se dokázali postavit do naší vnitřní síly. A vlastně bylo mu řečeno, že to období covidové, které vlastně tady bylo, bylo velmi intenzivní. A plno lidí se začalo schovávat, bát se jít do strachu. A tahle esence nám právě pomůže jít do té síly. Pomůže nám se propojit, být sám sebou a vlastně dovolit si i říct svůj názor, i když může být velmi jiný, než je názor kolektivního vědomí, anebo názor vlastně, který nám byl všem ukazován. Já si trošku přiřeju polívku. Protože hodně lidí říká ven z Matrixu pryč a já naopak říkám, ta duše jsem přišla do toho Matrixu, aby se učila, tak on právě Jan povídal, že musí letět letadlem a pak jet autem několik dní, až by se dostal k té kýžené rostlince a tam třeba musí čekat, až ona rozkvete, aby tu energii z ní dostal a ona někdy nerozkvete, takže má třeba smůlu a já jsem mu říkal, no, tak proč ji nevykope a nevezme si domů a tam si nezasadí. A on právě říkal, že tato rostlina tam bojuje s tím podnebím, s tím hmyzem a pak ty esence jsou mnohem silnější, než kdyby se pěstovala na zahradě. No a já si myslím, že proto ta duše je tady v tomto prostředí, že musí taky bojovat, zápasit, a ne někde doma jenom si říkat om, aum a neřešit problémy, že jo? Jo, přesně tak. Jsme tady v téhle realitě a tuhle realitu jsme si každý z nás vybrali. A někteří si ji vybrali, protože chtějí změnit to, co se tady děje a mají na to schopnosti. A esence právě mohou pomoci se s těmito schopnosti, s těmito energiemi, kterými přišly, vlastně se rychleji spojit a udělat ty změny hladce, protože není to už o tom, že bychom museli bojovat, ale když děláme všechno s takovým tím vědomím, moudrostí, že ta láska je schopná vyřešit úplně všechno, tak ono to tak opravdu je. A která esence je taková, která by třeba přilákala někoho, nějakého partnera, když mu té lásce, že bych se nastříkal nějakou esenci. Nějakou esenci, když chcete nějaký partnerský vztah, myslíte? Třeba.
Tak vždycky je to o práci na sobě. Tak se podívat na svoji srdeční čakru. To je výborná esence, která se jmenuje Pink Flannel Flower, která pracuje se srdeční čakrou. Potom je tam dobré i správně umět manifestovat, vědět, jakou duši chci přitáhnout. K tomu je květ Christmas Bell, která nám pomáhá s manifestací. A potom je to už o té spřízněné duši, nebo o tom, o té partnerce, partnerovi, který má přijít. Tak doufám, že všichni dobře poslouchali a přibude hodně šťastných lidí do partnerských vztahů. Takže Jan má tuhle jednu novinku. Novinku, to kalofilum, tuhle tu esenci, která vlastně vznikla minulý rok. A je akorát do téhle doby, a to asi není náhoda, že jo? No, tady není nic náhoda. Ty květy s ním vlastně komunikují. A Jan je vždycky prostředníkem. On není ten, kdo se rozhodne tu esenci vyrábět. Ale přijde mu to, ta zpráva během meditace, že je ta správná doba už pro tuhle tu květinu, aby byla vyrobena. A on vlastně jede do toho území, nebo kde roste. Tadle ta rostla zrovna na severu, severozápadě Austrálie, kam jí jel vyrobit. A aby jsme jí mohli zase začít užívat a využívat ty kvality téhle rostlinky. Trošku odbočím, ale teď jsem četl, že v podstatě v Austrálii jsou určitá území, kde je plot a nesmí se tam, hlídají to stráže, aby do těch oblastí nikdo nesměl. Mm-hmm. Myslíte ty přírodní rezervace? Ne. Někteří konspirační teoretici říkají, že tam je i cesta směrem na jich, na ty Antarktidu, nebo co to tam je. Jo, tyhle ty. Je to možné. Já vím, že v Austrálii jsou oblasti, které jsou naplněni energií moudrosti, spirituality. A ty jsou nám jakoby zpřístupněny tím, že tam energeticky se můžeme napojit, takže to není někdy o tom, že když tam jdeme fyzicky, že dostaneme ty vibrace, ale my už máme možnosti se tam přenést přes meditace a ani ty ploty nepotřebujeme. I na tu krásnou horu? I na tu krásnou horu. O těch bylinkách, kdybyste nám řekla, protože lidi jsou nedůvěřiví, a ty esence řeknou, no tak co to může se mnou udělat? Nějaký takový dobrý příklad, jak to bylo ve Švejkovi, nějaký polepšený hříšník. Polepšený hříšník. Ty esence jsou výborné, že pracují i na lidech, kteří tomu nevěří. Což je skvělé, protože tady není jenom ten efekt placebo, že čemu věřím, to na mě bude fungovat. A měla jsem třeba klienta muže, který užíval esence a nevěřil jim. Nevěřil, že je možné vůbec něco změnit. A po měsíčním užívání mi volal, že mu odešla alergie, kterou řešil několik měsíců. Tak ty květy jsou velmi moudré a přesně vědí, co mohou a mají zpracovat. Tak někdy my máme třeba záměr zpracovat, já nevím, vztah a oni nám jsou schopni uvolnit i nějaký fyzický problém z těla. Tak to je úžasné. Teď třeba v téhle době vidíte, že to je sama víroza. A co je horšího, že hodně lidí teď má třeba rakovinu. Jo? Mm-hmm. Jsou na to taky bylinky? Určitě u té rakoviny vždycky hledáme příčinu té rakoviny, protože každý člověk je jiný a ta příčina toho vzniku té rakoviny nebo jakékoliv jiné těžké nemoci byla jiná. Tak se jdeme podívat do té doby, kdy vlastně předtím, než vznikla, jak ten člověk žil, s čím se potýkal, jestli třeba řešil úmrtí někoho blízkého, tak vychází třeba esence k tomu stewardeze pí na smutky hluboké, nebo tam byly nějaké dohady, rozpory v práci, tak každý člověk i na jednu moc má trošku jiné esence, i když je na stejném orgánu, tak na ten orgán, třeba na játra, působí esence Dagrhakea, tak většinou vychází ta květina, která koresponduje s tím orgánem. Jsme tu nedávno měli paní Podhornou, ta taky pracuje s bylinkama, ale ona dělá vlastně třeba z pupenu extrakty. A vyděláte něco jiného, vyděláte ty energie z toho, jo? Energie z toho. Ty vlastně květové esence jsou energetické vibrační výtažky. A vlastně co je tam nejsilnějšího, že léčí se pomocí vibrací. A každá nemoc má určitou vibraci a když se veme ta správná esence, tak je schopna tu vibraci jakoby vyrušit.
Jo, tak vznikají tak, že se určitý, já nevím, množství květů dá do mísy s vodou a za slunečního svitu se přenesou vibrace. Říká se tomu sluneční metoda, která je používána i vlastně třeba bachovými esencemi, které jsou u nás hodně známé. A když se ty vibrace přenesou, tak ta vlastně vzniká, ta vibrační léčivá voda. A vy to, nebo Jan to dává do lihu nebo do vody? Jan vlastně používá k tomuhle tomu procesu čirou vodu a potom to musí dát do nějakého konzervantu, aby to vydrželo a jako konzervant používá brandy. Tak to bude hodně oblíbené. Oblíbený, u dětí velmi oblíbený. A vy jste po čase, co jste pracovala s těma esencema a léčila, tak jste, myslím, přes sestru objevila téta energie, jo? Já jsem to objevila přes klientku, ty téta energie. A bylo to, že vlastně přišla na seminář esencí a povídala mi o této modalitě. A protože už to nebyla první, už ta informace mi přišla po druhý, anebo po třetí, tak říkám, tak na to bych se měla podívat. A pak jsem vlastně zjistila, proč mi ta modalita přišla do cesty, protože jsem před několika měsícema, než jsem začala s touto modalitou se vzdělávat přes tétu, tak jsem poslala myšlenku, že jsem měla klienty, kterým esence opravdu pomohly velmi rychle, že během měsíce, dvou měsíců prostě jsme zpracovali hodně těžké fyzické problémy, ale pak byla skupina klientů, na které to úplně tak nepůsobilo. A já jsem myslela myšlenku, že bych chtěla vědět, proč to na ně nepůsobí, jaký je jiný nástroj, jak bych jim jinak mohla pomoci, podpořit. A přišla mi právě do cesty téta, kde jsem tam pochopila, proč se tak děje, jak naše systémy pracují, že máme vlastně vědomí, podvědomí, to jsem samozřejmě už věděla, ale hlavně, jaký máme programy a proč třeba ty esence nějakou skupinku lidí velmi rychle vyléčí a proč ne tu druhou skupinku lidí. No, většina lidí, kteří se na nás dívají, tak ví, co to je, že jdu do alfy, jdu do bet, no, a to je Tohle to je, že nastavujeme velmi rychle pomocí meditace vlny téta. Propojujeme se s energií přes tyto vlny téta, s energií zdroje, stvořitele, bezpodmínečné lásky. Každý tomu říká jinak. A když uchopíme tuto energii, tak my můžeme velmi jednoduše změnit naše právě ty programy, ty nevýživné programy. Tak když má třeba někdo program, že nepřijímal léčení esencema, mohlo to být z toho důvodu, že byl nějakými květinami dříve otráven, proto si ten systém udělal nějakou ochranu, ale nepřijímal ani to léčení. Jo, tak já ten program pomocí Theta Healing můžu rozpustit, podívat se na to, proč to bylo, dořešit tu situaci a uvolnit tohle vlastně, tuhle nevýživnou energii, která je v systému klienta. Či Theta to myslím 4 až 7 Hz, že jo? Přibližně. Můžeme jít do hluboké téty a do mělčí. Jak se rozhodnu tu energii vyvolat? To je nějaké kouzlo? To je meditace. Jestli chcete, můžu vás i diváky provést tou meditací. A ještě budeme přitom věštit. A mohli byste vytáhnout třeba květ, na který se přes tuhle meditaci máme napojit a využít léčivé účinky toho květu. Tak to je skvělé. Teď se bojím. To je úplně jednoduchý. Nebojím. Dobře, tak se můžeme zeptat, jaký květ pomůže nejvíce posluchačům. Takže teď mám vytáhnout jenom kartu pro diváky. Pro diváky. Tak. Já vám i o ní něco můžu říct, ale pak ji nacítíme před meditace. Green Spider Orchid. Je to květ, který řeší strachy z mimozemských nějakých civilizací, z různých energií, které jsou mimo zemi, ale pomáhá nám i s telepatickým napojením, protože my tyhle schopnosti máme a plno nás je nemá otevřené, ale můžeme telepaticky komunikovat s rostlinami, se zvířaty a to je esence, která se používá i na tu telepatickou komunikaci. Já to si pamatuju, jak jste telepaticky komunikoval v dendrologické zahradě s těma kytičkama kdysi.
To si pamatuju. My vlastně s nimi můžeme mluvit, můžeme se na ně napojovat a tyhle schopnosti máme v buňkách a v DNA každý. Někdo je má zapouzdřené, že je nepoužívá a někdo je používá. Dobře, teď máme tuhle kytičku a co ta teta? Tak jdeme do té meditace. Můžeme? Jdem do ní. Tak si zavřete oči a plnou pozornost dejte svému dechu. Udělejte několik hlubokých nádechů a výdechů. Dále přiveďte pozornost dolů k zemi a představte si, že se napojujete na jádro země. Vnímáte energii matky země, která jde nahoru stejnou cestou, po páteři nahoru a nad hlavou se vám vytváří koule, do které vstupujete. A pomocí této koule vystupujeme směrem nahoru. Procházíte stropem místnosti, atmosférou, různými vrstvami ve vesmíru, světlou, tmavší, světlou, zlatou vrstvou, takovou želatinovou substancí, co jsou vesmírné zákony. Třeba zákon příčiny následku, zákon času. A my jdeme stále nahoru, nahoru, procházíme růžovou mlhovinou. A nyní jsme v energii bílého, třpitivého světla. Energie zdroje, stvořitele, bezpodmínečné lásky. A jenom si představte, jak jste zcela obklopeni touto energií. A nejdříve, než se napojíme na tento květ, požádáme, nech tato energie lásky vyplní každou buňku vašeho těla a každou buňku těl všech diváků. A vy vůbec nic nemusíte dělat, pouze pozorujete, jak je všechno jednoduché, jak se všechno děje tím nejlepším způsobem. Je tam pocit přijetí, lásky, sounáležitosti. A můžete tam zachytit i pocit jednoty, že jsme propojeni na všech úrovních. A nyní požádáme, nech nás tato energie vezme ke květu z Green Spider Orchid. Představte si, jak se nacházíte před australskou buší, jak vcházíte. A tam roste tato orchidej. Vy nic nemusíte dělat, jenom střebáváte účinky tohoto květu. Necháváte je na sebe působit. Jenom sledujete, co se děje. Jestli v těle byly nějaké strachy, které odchází. Jaký pocity přichází. Tak. Tak a nyní pomalu se začneme vracet. Plném vědomí do svého těla, ale s pocitem, že jsme pořád propojeni s touto láskou, s touto energií zdroje, ale již zcela zpřítomni ve svém těle. A můžete otevřít oči. Jak se cítíte? No, mě se nechtělo zpátky. Nechtělo, je tam taková lehkost, že jo? No, právě. No, takže... Green Spider Orchid. Ten zelený pavouk. Tak orchidej zeleného pavouka. Mm-hmm. Ono to vypadá trošku jako mimozemšťan, že jo? Jo. No, mimozemšťan, to je docela aktuální téma. Hodně lidí teď se baví o mimozemských civilizacích. Hodně lidí má pocit, že přišli z jiných planet ty jejich duše, že nejsou pozemšťané. Že aktuální. Možná aktuální, kvůli tomu možná přišla, no. Že jste ji vytáhl. Takže tohle to umí Theta Healing. Theta Healing nás umí propojovat vlastně se vším, protože z této energie bylo stvořeno úplně všechno, ale co je pro nás nejdůležitější, že je to nástroj, jak změnit velmi rychle nevýživné naše programy, nebo podívat se na potíže v životě, které řešíme,
ponaučit se z nich a změnit ten program, aby jsme vlastně už nežili v nějaké energii bolestí, boje nebo nenávisti a posunuli se více k sobě a k té lehkosti a radosti. Záludná otázka, odkud ta energie přichází? Přímo od zdroje nebo od vzducha, z archandělů? Ta energie je přímo zdroj. Vlastně je to energie, z které bylo všechno vytvořeno. Nejenom na Zemi, ale v celém vesmíru. A proto je to energie, z které my můžeme všechno přetvořit. Když někdo je, něco vzniklo, tak ve spolupráci s touto energií my můžeme udělat změny velmi jednoduše a lehce a hlavně rychle. Dobře, ale já mám pocit, že Duch, když stvořil univerzum, tak na všechno má anděli, jako takový nižší management. A tady u toho nejsou žádní anděle? My se můžeme propojovat s anděly, ale i anděle jsou bytosti, které se učí. A někdy to nejsou ty informace, které jsou pro nás ty nejvíc jakoby směrodatné, protože mají pořád svůj názor, sice jsou to velmi moudré bytosti, ale ta nejvyšší odpověď je vždycky od zdroje stvořitele. Tohle jde mimo Ducha Svatého, mimo paprsky, jo, mimo mistry, archanděli, Elohimy, speciál. Zdroj vlastně, z kterého také tyhle bytosti byly stvořeny. Proč jsem se ještě nepřihlásil na kurz? Zrovna jsem minulý týden odučila tattoo healing, tak bude další. Já mám na tohle záludné otázky. No, povídejte. Za kolik? Jak jste drahá? Jak jste drahá? Já drahá nejsem. Vlastně ceny kurzů jsou stanoveny v Janu Stibal, která vlastně je tuhle tu modalitu stáhla. A vlastně držíme se té ceny toho kurzu. Ten kurz stojí 10 000. A podle toho, na jaký kurz jdete, tak odpovídá té energii, kterou se ten účastník tam dostane. Jo, tak vlastně peníze je energie. A podle toho, jaká vlastně energie se naučí v tom kurzu, v tom semináři, tak podle toho ten kurz je tak ohodnocený. Čili to jsou různé energie, různé semináře? Různé semináře. Těch seminářů je opravdu hodně, Theta Healing. Teďko budu učit za 14 dní intuitivní anatomii, která je třítýdenní kurz, kdy vlastně jdeme do každého orgánu se dívat s účastníkama, dívat se na programy toho orgánu, léčit ten orgán. Každý orgán má svoje programy a to je třítýdenní. Tak samozřejmě ten třítýdenní kurz je více energeticky náročný. No dobře, a to je online nebo... Je možnost se účastnit i online, ale já preferuju osobní účast, ale můžou se i účastníci přihlásit online. Tak do té vaší výzky přijedou lidi na 3 týdny? Na 3 týdny. Tam bivakují nebo... Jak do, někdo prostě tam zvolí i, já nevím, karaván, pak máme penzion, kousínek, jo, ale je možné vlastně i ty 3 týdny tam se účastnit osobně. Teďko budu mít, jak jsem zmiňovala, ten seminář za několik týdnů a tam teda většina účastníků je online. Dobře, to je třeba 4 hodiny denně nebo 6 hodin denně? 6 hodin denně, to je intenzivní kurz, od 9 do 4 hodin. Tam vlastně se učíme i skenovat. Skenování je, že se napojíme na tuto energii bezpodmínečné lásky a jdeme do prostoru klienta a podíváme se vlastně pomocí této energie, co tam je, na programy těch orgánů, jak vypadá, a to čtení skenování je klíčové během těchto kurzů, když pracujeme s různými orgány. To já jsem se na tu obě vynálezkyni díval, tak vypadala zajímavě, ale že by až tolik objevila, se mi nezdálo. Takže jí to přišlo zhora teda? Přišlo jí to zhora a je teda úžasné vidět, jak ona pracuje, se s ní i potkat osobně. Ona má krásně vyvinutou energii, debocnost, soucitu. Má širokou auru, cítíte v její přítomnosti velký klid a všechno, co ona má zpracováno, tak můžete nacítit v té přítomnosti. Vy jste s ní byla? Já jsem její žákyní, tak jsem jí zažila samozřejmě.
I když některé semináře její teď se účastním online, ale osobně jsem ji potkala několikrát. Takže říkáte, není to nebezpečné, můžeme to divákům doporučit? Určitě, ať si to zkusí. Myslím si, že tato metoda je už rozšířená. Jo? Učí se ve spousta státech a tady v České republice si myslím, že je to stále jakoby na začátku, ale Slovensko to už je mnohem více rozšířené v této modalitě a je tam mnoho účastníků kurzu. I když tady my učíme, já nevím, nějaký šestý rok, co učím tuhle tu modalitu, tak taky už máme praktikanty, které používají a kam můžete jít, nebo diváci jít na terapie. A výsledky jsou? Výsledky jsou. A výsledky jsou i na papíře. Jo, jako... Jo, měřitelné. Jo, ne. Není to o tom, že jenom se mění psychika, programy nastavení, ale opravdu se léčí nemoci, genetické poškození a to potom můžeme vidět z lékařských testů. No tak asi opravím své mínění. Já myslel, že to je zase nějaké reiki nebo něco. Uvidíte, jak to budete cítit, ale můžete přijít na terapii, jste pozván. Vyzkoušet si to osobně. Já teda denně se propojuju s touto energií a dělám si denně meditace. A ta energie i nám pomůže manifestovat, tvořit si ten život, jakým způsobem chceme, protože když se s ní propojíme, tak jsme spolutvůrci a dáme tomu životu ten směr, ten záměr, co chceme zažívat, vytvářet, realizovat. Vidíte, my jsme před chvilkou měli rozhovor o tom, jak najít partnera. Takže teď pomocí Theta. Můžeme najít partnera, partnerku. No tak mi nezbývá, než poděkovat za zázraky, které se dějí. Já děkuji za pozvání, že jsem mohla předat tyhle informace, které jsem se naučila a používám. Říkám, ty esence já mám prokleplé, těm věřím, ty jsem užíval, tak teď ještě... Ještě této. Ještě této. Takže moc krát děkuji za to, že jste přišla. Zase vás rádi někdy uvidíme. Já taky děkuji, přeji krásné dny všem.